Ježišmarja, já potřebuji čurat. Ježišmarja, už to jde do zatáčky. Ježišmarja, já už potřebuju. Rychle musím jít do té hospody, třeba tam bude WC. Dobrý, máte tady záchody? Jasně, mladej. Doleva, rovně a tam to je. Dobíte mobily? Mám totiž malou baterku, víte? Dobíte? To víš, jo, mladej. Nacválej to sem, bude to za 10 korun. Ano, jistě, hned je dostanete. A teď mě prosím na chvíli omluvte, potřebuju strašně moc čurat. Jo, tak já počkám. Hele, nějaký mobil, to bych mohl čajznout. Dobrý, hospodskej se nedívá, teď je moje příležitost. Haha, a je můj. Tak tady máte těch 10 korun. Kde je můj mobil? Já nevím, kdy to ještě před chvíli byl. Ne! Oh, yeah, pressure on the drum, honey.